slovenské mamičí. Pekných synov máte, slovenské mamičky. Pekných synov máte, vychovali jste jich na vojnu výhráte. Vychovali jste jich na vojnu výhráte. Vychovali jste jich jako to pášatko. Oni prostě Janko, co? Ještě se tak chválit, že když si ohledu tu bradu, že si o 20 rokov mladší. Paní predsedkyně, já se vás ještě zeptám, kde se teďka nacházám? Teďka jsem ve spolku důchodců, kde? Tak, Trenčín, JDS, 32, Oděvák. Kolik tady máte? Máme. Děvčat ve spolku a šolajů. 33. 33 nás je spolu. V tom jsou aj muži, aj ženy. A jak žijete? Trošku to povykladajte o té organizaci, kam jezdíte? Společensky, cestujeme, teraz jsme boli v Jasnej, boli jsme, kde jsme to boli? Antostále, ale to predtým, kde jsme boli? Nová Lesná jsme boli, takže máme bohatú činnosť, 5 rokov. 5 rokov, dneska tady slavíte 5 rokov. 5 rokov. A jak vám pomáhá město Trenčín? No toto je zlatý chlapec. Tak ho trošku zpropagujte, budu voľby, u mňa to môžete propagovať. Zlatý chlapec, on nepotrebuje nič, jeho automaticky hneď všetci. A jak sa menuje teraz ten pán poslanec? Tento zlatý pešák sa volá Tomáš Baňo. A má to inženýr, krásne inženýr, má titul. A teraz dostal titul inžinier. Ja som to uhádal, vidíte to. A teraz je inžinier. No. Hraje v kapele. A v jaké kapele? V jaké kapele hrajete? Ja spívam. A v jaké? V Textilánke. Textilánka, máte teďka nejaké výročí, 50 rokov budete mať, nie? A to bude kdy? Kolikáte? Už sme to oslavovali, 24.7. A teďka budete mať nejaký koncert tady? Budeme mať festival okolo Trenčína, 6. ročník, ktorý organizujeme v Dome armády, v posádkovom klube. Kolikáte? 23.10. Okrem našej kapely Textilánky sa predstavia ešte Legrúti. Áno, známa kapela z Moravy. A i Mistřiňanka tu bude, i Pavluš tady bude, tady bude veselo. Takže bude veselo Trenčín. Tak, jak vám to vyjde. Takže děvčata, děkuju, mějte se pěkně, hodně zdraví vám preju. Z nás někdy ještě uvidíme. Tak, dovidenia. Mějte se. Pane Grabec, naschledu.